Dívám se, že mi to pohlo deklem. Ano, to takhle otřepalo. Tak to byla šlaha, to se mně ještě nestalo, aby teď bude zadýmování. To už se jako nedá zastavit ten proces. Ten jeden proces se nedá zastavit. To teda se ještě nestalo, aby mě věž podskočila. No, já to přiženu tu do těch břehů a dám pokrok. Ono to nic se neděje, ale je to blbé. No, to